Píše se rok 1941 a v Československu okupovaném nacistickou Třetí říší právě probíhá jedno z nejtěžších období jeho historie. 27. září nastupuje do funkce zastupující říšský protektor Reinhard Heydrich, který má v Československu jasný úkol – potlačit jakýkoliv protinacistický odboj a vynutit si poslušnost obyvatelstva. V zemi vládne strach a teror. Po nástupu Heydrich okamžitě vyhlásí tzv. Stanné právo. To je právní zjednodušení a urychlení všech procesů trestního řízení. To znamená, že po zatčení kohokoliv, kdo by jen náznakem pomáhal protinacistickému odboji, proběhlo trestní řízení dlouhé maximálně 72 hodin. Proti rozsudku nebylo možné odvolání a trest smrti měl být vykonán od 3 do 12 hodin po jeho vyhlášení. Každý, kdo byl zatčen, mohl být do týdne popraven. Pouze na střelnici v pražských Kobylisích byly během německé okupace popraveny stovky lidí, převážně českoslovenští odbojáři, ale také politici, sportovci, vědci a dokonce i děti. Ani ne 9 kilometrů od střelnice se na Žižkově na ulici Biskupcova nachází byt, který se postupně stane mezi odbojáři známou adresou a majákem v totalitní temnotě. Bydlí zde Marie Moravcová a její manžel Alois Moravec. Vzali se už v roce 1918, chvíli před vznikem svobodného Československa, a měli spolu dva syny, Miroslava a Vlastimila. Během 20 let spolu byli manželé Moravcovi vlasteneckou rodinou, zapojili se do činnosti husitské církve a Marie působila jako dobrovolná sestra Československého červeného kříže. Dávalo proto smysl, že jí do víru událostí, které změnily chod 20. století, vtáhla právě pomoc a starost o druhé. A to už před válkou v roce 1938 po přijetí Mnichovské dohody. Německo právě obsadilo československé pohraničí a začalo masivně vystěhovávat místní obyvatelstvo. Do vnitrozemí tak putovaly celé rodiny, ze kterých se téměř přes noc stali lidé bez domova. Marie Moravcová proto založila na žižkovské farnosti sociální odbor a lidem nezištně pomáhala. Poté, co nacisté Červený kříž zrušili, se oba manželé plně zapojili do odboje. Odboj uvnitř protektorátu ale neznamenal postavit se nacistům se zbraní v ruce. Tato možnost byla po většinu období války v podstatě nemožná a mohli tak učinit prakticky jen lidé, kteří ze země uprchli a přidali se k odboji v zahraničí. V okupovaném Československu byl odboj tichý, často nenápadný a systematický. Vydávání ilegálního tisku, roznášení letáků, strhávání německých vyhlášek, dokonce jen za poslech zahraničního rozhlasu hrozil lidem trest smrti. Tou ale možná nejdůležitější součástí odboje byla solidarita a pomoc rodinám zatčených, kteří tak věděli, že ostatní odbojáři nenechají jejich rodiny na holičkách. Tohle byly v podstatě nejčastější formy odboje po celé Evropě. A ještě než se dostaneme k tomu hlavnímu, tak jeden z podobných příběhů, který se odehrával na pozadí možná známějších událostí, bych vám rád představil i v rámci spolupráce tohoto videa. Týká se příběhu Míp a Jana Gísových. Jejich jména možná neznáte, ale jsou to manželé, kteří pomáhali ukrýt rodinu Frankových a během nizozemského odboje se jim podařilo zachránit před nacisty celou řadu lidí. Pokud byste se chtěli seznámit i s jejich příběhem, tak na Disney Plus vychází minisérie National Geographic s názvem Světlo naděje, která se mimochodem natáčela mimo jiné i v Praze a Hradci Králové. Já jsem tuto sérii viděl a je plná neuvěřitelně silných momentů, u kterých možná budete muset na chvíli zmáčknout pauzu a trochu se nadechnout, ale taky dokáže vzbudit víru v to, že je okolo pořád spousta dobrých lidí i v momentech, kdy to třeba tolik nečekáme. Někteří z nich mají dokonce i německou uniformu. Sérii táhne nejen atmosféra a postavy, ale vlastně samotní herci. Hraje tam třeba Liev Schreiber nebo Joe Cole, kterého můžete znát třeba z Peaky Blinders. Ale teď už se pojďme vrátit zpátky do Československa. V roce 1942 navštěvuje Marii Moravcovou v jejím bytě na Žižkově Antonie Pískáčková. Dostala na Marii kontakt díky jejich předchozí práci v Červeném kříži. Má pro ní prosbu o pomoc s tou pravděpodobně nejnebezpečnější věcí, jakou by nyní mohl kdokoliv v protektorátu udělat. Zhání dočasné ubytování pro dvojici mladých mužů, po kterých Němci pátrají. Nejde ale o ledajaké odbojáře. Dvojice se do Československa dostala z Anglie. Jan Kubiš a Josef Gabčík, parašutisté. Marie prosbě okamžitě vyhoví a nabízí k ubytování obou mladíků vlastní byt. Celá situace pro ní ale není jen otázkou pomoci v odboji proti nacistické tyranii. Je to pro ní osobní. Její starší syn Miroslav v roce 39 odešel a přidal se k letectvu v Anglii. Létá v 310. československé stíhací peruti RAF. Pomoc, kterou Moravcovi parašutistům poskytli, ale nebyla jen ubytování.
Máma nebo také teta, jak parašutisté Marii říkali, se o ně starala, prala jim, vařila a také zháněla jídlo. Což nebylo jednoduché, protože potraviny byly v době protektorátu na příděl a živit z ničeho nic několik dalších lidí mohlo vzbudit podezření. Předávala také mezi odbojáři důležité informace, týkající se například nacistických cílů pro sabotáže. Také její syn Vlastimil, přezdívaný Aťa, fungoval jako informační spojka mezi Prahou, Plzní a Pardubicemi, protože pracoval jako pojišťovací inspektor, což mu dávalo skvělou příležitost cestovat po republice. Důležité informace se tak soustředily v bytě Moravcových, odkud byly rozesílány na další místa. Parašutisté se ale do Československa nedostali jen kvůli sbírání informací. Jejich úkolem bylo setnout jednu z hlav nacistické Hydry. Zabít Reinharda Heydricha, po Hitlerovi a Göringovi třetího nejvlivnějšího muže Třetí říše. Heydrichova tyranie v Československu totiž nebyla jeho jedinou rolí v nacistické mašinérii. Sám Hitler mu říkal muž se železným srdcem. Byl jedním z hlavních organizátorů křišťálové noci, protižidovské čistky a následně byl hlavním strůjcem takzvaného konečného řešení židovské otázky. V praxi byl v podstatě autorem teoretického provedení holokaustu, jeho logistiky a plánu na vraždu 11 milionů Židů. Sám také z počátku války vydával rozkazy, aby byly v koncentračních táborech do všech poprav zahrnuty i židovské ženy a děti. Gabčík s Kubišem tohoto muže přišli zabít. A právě této operaci s krycím názvem Anthropoid pomáhala obrovskou měrou i teta Moravcová a zbytek její rodiny. Byt Moravcových totiž sloužil také jako spojka mezi jednotlivými výsadkovými operacemi. Několikrát ho navštívil Josef Valčík, parašutista operace Silver A, který u Moravcových asi 10 dní bydlel a dokonce zde ubytoval svého kanárka a vlčáka Moulu. Nebo zde strávil také nějaký čas i Karel Čurda, výsadkář operace Outdistance, který v celém příběhu ještě sehraje osudovou roli. Ve spolupráci s dalšími odbojáři, jako byl třeba Jan Zelenka, vytvořili pro parašutisty zázemí a ti dali po čase díky získaným informacím dohromady plán operace. Je 27. května 1942. Jan Kubiš a Josef Gabčík stojí u silnice v pražských Kobylisích. Vedle nich je prudká zatáčka, po které by měl za pár minut projet v otevřeném autě bez střechy sám Heydrich. Má zpoždění, ale parašutisté mají čas. Jakmile auto zpomalí do zatáčky, Gabčík na něj zamíří samopalem. Střelba se ale neozývá. Samopal nevystřelil. Dle jedné verze událostí zbraň selhala. Jiná verze říká, že Gabčík nevystřelil, protože se v palebné linii za autem objevila tramvaj plná lidí. Kubiš ale mezi tím vytahuje z brašny plastickou trhavinu a vrhá ji směrem na auto. Reinhard Heydrich je převezen se zraněním do nemocnice a po atentátnicích je vyhlášeno pátrání. Zastavuje se provoz všech vlaků, Praha se uzavírá, nikdo nesmí ven. Německá armáda obklíčila jednotlivé čtvrtě a 12 000 jednotek zaplavuje pražské ulice a hledá kohokoliv, kdo by dvojici mužů snad jen pozdravil na ulici. Je znovu vyhlášeno stané právo a pokud v Československu doteď vládl nacistický teror, tak po atentátu se rozpoutalo peklo. Reinhard Heydrich podstoupil v nemocnici na Bulovce operaci, ale střepina po výbuchu zanesla do jeho těla infekci a 8 dní po atentátu na komplikace ze zranění nacistický tyran umírá. Během následujícího měsíce proto zavraždili nacisté 1600 lidí, kteří se podle nich na útoku nějak podíleli nebo ho jen schvalovali. 7 parašutistů, kteří v té době zůstali v Praze, Gabčík, Kubiš, Bublík, Hrubý, Opálka, Švarc a Valčík, se mezi tím ukryli v kryptě kostela svatého Cyrila a Metoděje v Rezlově ulici, kde našli pomoc díky kontaktům Sokolů a České pravoslavné církve. Marie Moravcová i nadále pokračovala v tom, že pro parašutisty zhánila jídlo, které jim do kostela pravidelně vozila, organizovala téměř veškerou pomoc a předávala různé informace. Je 16. června 1942 a do pražského sídla gestapa přichází mladý muž, který o sobě tvrdí, že zná československé parašutisty. Tímto mužem je Karel Čurda, jeden z výsadkářů jiné operace Outdistance, kterému rodina Moravcových také krátce poskytla úkryt. Čurda nevydržel tíhu všeho, co se kolem něj dělo. Každý den viděl v novinách jména popravených, kteří byli s parašutisty v kontaktu. Doneslo se k němu, jak nacisté srovnali se zemí celé lidice a všechny obyvatele buď povraždili, nebo poslali do koncentračních táborů. Bál se, že stejný osud postihne jeho rodinu, či dokonce celou jeho rodnou ves.
Tento strach Čurru zlomil a dobrovolně přišel do centrály gestapa, aby nacistům řekl všechno, co ví. Prozradil celé rodiny, celé spojky odboje a mezi adresy, které gestapu dal, byla i ulice Biskupcova na Žižkově. Je 17. června 1942, 4 hodiny ráno. Gestapo obklíčilo celý blok domu na Biskupcové a vtrhlo k Moravcovým do bytu. Doma jsou Alois i Marie. Oba manželé věděli, jaká rizika se pojí s odbojem proti nacistické nadvládě a že je na konci může čekat smrt. Přesto nikdy nepolevili ve svém každodenním obyčejném hrdinství. Moravcovou lze vedle učitele Zelenky označit za osobu, která vynaložila největší úsilí, aby byl úkol atentátníků úspěšně splněn. Píše se ve zprávě zvláštní komise nacistické tajné policie. Oba jsou okamžitě zatčeni a jak je gestapo odvádí pryč z bytu, Marie jednoho z gestapáků přesvědčila, aby ji ještě pustil na toaletu. Zavřela za sebou dveře a sundala si z krku řetízek s pavoučkem. Otevřela jeho brož a vyndala z ní ampuly s tekutinou, kterou okamžitě vypila. Marie Moravcová na místě umírá. Vzala tak gestapu možnost ji vyslýchat, mučit a popravit. Její manžel Alois a syn Aťa byli gestapem mučeni s nepředstavitelnou brutalitou. A 24. října byli popraveni v koncentračním táboře Mauthausen společně se stovkami dalších lidí. Parašutisty v kostele Němci obklíčili s přesilou 700 proti 7. Výsadkáři jim dokázali vzdorovat 7 hodin. Nakonec ale všichni zemřeli. Kromě rodiny Moravcových se do akce zapojili skutečně desítky až stovky lidí. Popraveny byly celé rodiny. Nejmladší obětí, kdy popravenou v Mauthausenu, byla 14-letá Jindřiška Nováková. Její celá rodina parašutistům pomáhala, ale Jindřiška byla zavražděna za to, že po atentátu pomohla odklidit Kubišovo jízdní kolo. Starší syn Marie Moravcové Miroslav zemřel v roce 1944 při bojových letech v Normandii.